Podle politologů se antikampaně staly už nedílnou součástí předvolebních bojů a zároveň ukazují na úroveň politické kultury u nás. A negativní kampaně mě nějakým způsobem neuráží. Antikampaň ODS, která cílí na hnutí ANO, je to za vás v pořádku? No, myslím, že to je odpovědnost těch politických stran. Negativní kampaně dovolena, řeklo by se, byť si myslím, že je dost hloupá tady v tomto směru a může se obrátit proti samotné ODS, protože ten deficit, který tady dělá vláda z ODS, není úplně malý, takže ODS by měla stichnout tady v tomto směru.